Tak jenom pro ukázku, jaký tady v Texasu jezdí autáky. Je to nádhera, nemůžu se na to vynadívat, jo. Vlastně každý druhý auták je tady úplně krásný. Nejlepší jsou ty obrovský, jako tenhle. Těch je tady strašně moc. A je to něco neuvěřitelného. Jo, prostě jeden takovýhle krásný auták za druhým. Po celém Houstonu. Jo. Takže jenom tak pro ukázku. Zrovna jich někoho moc nejede, ale chtěl jsem vám to natočit. Jinak tu samozřejmě prší pořád, já nevím, tak 4x, 5x denně. Jsou to velký, prudký deště, ale je pořád teplo. Takže to tolik nevadí, no, akorát je člověk teda mokrej. Jo, takovýhle auto prostě není nic neobvyklého, to prostě tady jezdí pořád. Takže tak. Ještě vám to trochu nechám, ten záběr, ať vidíte. Člověk si na to krásně asi zvykne, na ty hezký auta. Až dojedu do Prahy, tak to bude asi o něčem jiným. Prostě typický Texas, srdce Ameriky. Tam je nádherný auta, jo. Awesome. Jeden vedle druhýho. Tak jo, to by asi stačilo. Asi vás to nebude bavit se koukat na auta, ale fakt pro ten přehled jako... Byl jsem ohromený, když jsem měl jako z letiště hned na silnici a viděl jsem takovýhle krásný auta. Takže je to nádhera. Benzín tady mají fakt levný, takže super. Hodím se, mějte, čau.